hudba je citová záležitost. Takže i když jsem nastoupil na kladno na šachtu, tak jsem měl zobcovou fletničku a chodil jsem tam v lesích a přehrával jsem si chorusy z Miles Davis, Alba, tehdy My Funny Valentine, nebo kdo, co to bylo všechno. Ale postupně hm, už jsem to opustil, ale hudbu jsem poslouchal a musím přiznat, že když člověk se té věci nevěnuje, tak trošku jako zakrní. Můj hudební vkus se nějak neviděl během těch 13 let, ale když jsem se zase zpátky dostal k hudbě, tak jsem začal tím, řekněme, mainstreamem. Tehdy Nikola Janev, trumpetista, zakládal nějaký big band, nebo Wolf, Jirka Wolf měl big band, tak jsem se tam trošku účastnil. Ale rychle jsem jako postoupil dál, dál. A z Jirkou Stivínem jsme vlastně hráli víceméně free jazz v té první polovině 80. let.